12 balles. 3, 2, 1, start the montage. Teď to přijde. To je jasný moment. Oh. Konec jsme dvakrát dole, tak já nevím. Ošklivé, že k tomu slabají ty vole. Dělej. Yeah. Celým midu není jediná zbraň. Až asi jak když má pistolku. Já nevím kam na ní letí, ale... Já mám dvě FPSka. To je týpek. Nechápu, jako nechápu tam, kde vzal tu pistolku. Vyklendu, tak minutu po mně. A já tady... Moci nemáš wallhack. Tady ani. Já mám... Lagy. Oby tam lagy? Ne, nemáš lagy. Nice. Co to? Nevím, jako ani jedno mě nehytlo, no. Přiklad? Uto. Ale pro moc, kamo. Klad? Zara, zara. Krak, laj. White. On má jedno, má přesně jedno, má jedno HP, Kube. Chlapa 51. A on nechám jedno. On mi dá one pump, prostě. Mám pump. Natra, já mám. Na, kapse. Ani vidí, ani jeden narazit, ani jeden narazit. Kamo, já mu nechám přesně jedno. Zbeda, zbeda. Zajímá mě to. Face clan, introduction, face, boost band. 3, 2, 1, start the montage. Fajná to. Ježiš, to je šťastko. Tak to řešit nebudu. Face clan, 2021. Má bloklýho jenom mě, nebo? Škrt. Má bloklýho i Violeta. Jo, a Pixie? Ne, ne, Paxaj jo, Paxaj má blacklý nás dva, no. Atlas. A proč bys Marta smet na tebe, nebo? Ta. Proč Marta smet na tebe? Já nevím. Já nemám shieldy. To 60? Já hořím. Oh, sorry. Jeden tam má hrozně málo, by the way. Takže fakt co jedno. To má svej tam. Ne, pomoc, pomoc. Tak někam nějaký shieldy, já mám dvě. Tak prostě. Já si musím dát takové banej metky prostě, tady jsou dva týmy asi. Kámo, kdybyste viděli, co jsem dal za no-scope. Říkaj, že tohle bylo čo, co nám zase ty kokot. Je to big někde ještě. Já jsem mě popol oba, že jo. Jdu. Ty jsi to hudu potom volat, co jsi to řekl, vole? Vyběhl mě, nevidím ho. Aha, má, má, tu jo, má to bolo. Kde je, kam odešel zase, vole? Kam od typu? Sereš mě? Ne, halo? Kamo, tak tenhle kokot, ale už nic staré. Nemá to přebít, furt, nemá furt přebít toho dragonku, nenech to přebít. Kde je? Pokud jsme na. On má takovou, ale ještě aj. Tam na beta. Ok. Má nice. Come on. Nice.
nalehete? To asi neresnem, vole. Ježiš. Ještě jde. To je jeden tým. Tak tam nabí hlava, jo, vidím ho, no. Je kreklej. Já mu tam snad skočím. Tak tam pojde oba. Píče, co tam dělá? Okej, dáhá. Krakle? Píčo, proč se hoří? Insta vyběhli. Dobrý, já mám metky. Dělej to. Musil jsem, no dal jsem mu za nulu a... Oh my god, Facebook ban. Hey. He's so fucking good, man. Oh my god, Facebook ban. The dream. Oh my god. He's so fucking good. Já mám loot 100 ročí, ano. Tak, až tak, jo. Zatrky. Nevím, ale chci někomu headshot snipe. The best loot ever. Tam pušou, tam chci jít. On my way. Ty jsi dal za snowscope, že jo? Jo. Ty si píču. Ale hraj, ne? Puste! Jo. Mets, to šede. No, má jenom mets, a jsem píču. Stop je další. Já nemám shield zas, no. Já potřebuji do toho dýka. Kámo, prostě není hlava. Smutný smilík se tady to je. Máš ty finish? No, nice. Jo, to jsem tady přihrál, to vole úplně jak. Ok, špatný nápad. Já mám na shieldu, jo? Nebo třeba matros tam to hodně. Já všem dávám jenom pičo. Máš? Jo. Já všem dávám jenom hity do těla, kurva. Máš tady máš split breako. Já jsem tě splitnul. Má někdo shieldy? To nade mnou, já? Já mám míň, já mám míň, já mám míň. Já mám nula shieldy. 40 minut? 33, kreklej, kreklej. Kreklej. Spadni. 33, vaj. 33, vaj, taky jebe letí. Command, kde se má tranu a shieldu, dá mi někdo už shield? Někdo mě pušovat, protože to je super fight, no. Nabuste. Prosím. 18. Má čárčko. On má onko dopreč. Jdu za nima. Mám 100 matra. Headshot snipe. Pojď hlára, Kuba. Já si teďka někoho hit. Tak nice. 10 subs. Já musím preč. Já musím do zóny. Aha, mone, mě tady dole. Tak nic. Nevím, co jsem si myslel. Unlucky. Actually, Dumbo. Tak vyhraješ ještě kapsy. Vem možná farku, ne? Nebo? Vem si nebo P90, no. No, no. Tam nebyly míň jasně. Asi ne. No, čili. Pět týmů. A já bych hodně na hype. Zkus vyvímovat high. On to je full troja tam nahoře. Zkus možná... Zkuste týmovat na ty nahoře spíš. Vyjeb se na to i ty dole. No. Ashen, caution. Klopa, playa. Přista. Kamo, je to duo,
Ne, nevím co to je. Jsou to dvě dva a jedno solo kapsy. Jak to přebí, čili. Kde si matra? Co se máš? Tam kolik má furt, ty pičo, nesmrtelné ten týpek. Super 90 to běhej. Nice. Vem si jinou broku, vem si to tako. Je to jedno duo a jedno solo. Tak seš jedna ve dva. Krásný pokus hráče kapsu. Ježiš.